Drinking time. Dokonalé pitíčko. Takže Chávez Cavales lidi. Dneska nás čeká další nášup kontroverze po další době. Zřejmě jste asi zaznamenali další video z Staricampu. O tomhle videu jsem nevěděl do té doby, dokud jsem neuviděl reelsko na Instagramu od pana Krabičky. Abych vás do tohle trošku uvedl, tak na Staricampu se natočilo video, kde prostě děti tancovaly na nějakou prostou hip-hop písničku. Celý video jsem nedokázal nikdy dohledat, protože to video bylo ze všech sociálních sítí smazáno, údajně, ale hodím vám sem takovej aspoň malý úryvek, aby jste se do toho tak nějak jako uvedli. Já jsem těm slovům absolutně v tom videu vůbec nerozuměl, jenom jsem rozuměl 5 slovům a to je... Jo, bylo tam, abychom mohli toho, a ty 2 slova nebudu doříkat, protože vedle v obýváku je moje mamka. Mně přijde, že pan Trampolína prostě tak nějak jako nechápe, ty vole, že prostě na něho koukají 7-8 letý děti, což je jako prostě smutný, jo, že prostě tvůrci nechápou, jaký publikum na ně prostě se kouká, když tak se ví, že pořád dělám takhle těma rukama, vole, protože jsem postižený, vole. Staricamp se k celé věci samozřejmě omluvil, tady samozřejmě taky, což je samozřejmě správný, že se někdo dokáže omluvit a uznat chybu. A myslím si, že není vůbec v pohodě jako dávat 8 000 korun, ty vole, za pobyt na nějakým kempu, ty vole, kde prostě se tančí, ty vole, na prostou písničku, vole. Pochopil bych to, kdyby tam byli třeba 15letý, 16letý kluci nebo holky, ale kámo, 7-8letý děcka, ty vole. Upřímně já bych se jako vůdce toho kempu styděl, kdyby tohle jako se tam stalo. Nebo prostě kdybych já přímo tohle udělal. Já nevím, mě by bylo úplně stydno za tohle, jako fakt, že stydno by bylo. A jako rodič prostě jedno z těch dětí, co tam jsou na tom Staricampu, tak prostě já bych se z toho úplně jako psychicky složil prostě a říkal bych si úplně, jak je možný, ty vole, že jsem dal 8 000 korun za tohleto. No tak, můj komentář k tomu už znáte a teďka si odreagujeme zpětně na na tu 2 týdny starou kauzu, taky Staricampu. No a já si myslím, že si moc dobře pamatujete o co go, takže jdeme na to. Otevřený shop Enjoy the Movement, ve kterým si můžete zakoupit tyto krásné věci, jako je například mít za krásnou... Kámo, jako nevím úplně, jestli jako je nejlepší promovat, ty vole, Taryho merch zrovna během oběda, ty vole. Proč prostě nepočkáte, až ty děti dojí a pak to můžete promovat úplně někde, ty vole, do světa, ty vole. Úžasnou cenu 550 korun českých a toto tričko, který... Kámo, to je normálně Tary Shopping, ty vole, to je Tary Shopping verze 2.0, ty vole. Určitě budete všichni chtít, protože je tam klasický 6-7, vy? No jasně, je tam 6-7, ty vole, takže jako to se bude nádherně prodávat, že jo, ty vole. Jo, kámo, zrovna pro 8letý děti, úplně tohleto tričko, úplně prostě mega, co jsem chtěl říct za slovo? Úplně mega přenádherný, ty vole. Jakože úplně mega přenádherný, prostě promovat pro 8letý děti, max 6letý tričko, kde je prostě talista TikTok píčka, ty vole. Toto tričko Kamo, mě už je úplně na nervy z tohohle. můžete si zakoupit za pouhých 600 korun. A to není vše, dámy a pánové, protože novinka.
Tričko za 600 korun. To se asi svět zvláznil, ne ty vole? Novinka u nás na Tady Shopu a to je Tady karetní hra Prší. Tu si můžete zakoupit za krásných 150 korun českých. Já si myslím, že karty by se daly sehnat i levnější jako tady tyhle Tady karetní hry, ty vole, za 100 páďo, ty vole. Toto informace je ode mě všechno, až uslyšíte, až. To je hrozný promování, ty vole, jakože fakt, že jo, ty vole. Kámo, co to je, ty vole, jako mě je úplně za Tarasy stydno, ty vole. Jakože fakt tohleto nechápu. Uslyšíte, že je otevřený Enjoy the Moment Tady Shop a tohleto, tak budete tady dělat frontu u dveří, jo. No to víš, že jo, ty vole. No takže tohleto by byl konec tohohle krásného, krátkého videa. Doufám, že se vám líbilo, pokud ano, dejte lajčisko, odběrisko, odebírejte i na mým hlavním kanále a brzy zase nashledanou.